Takže přesto lidi, vítám vás u mého dalšího videa. Já jsem Ork a jsem tu společně s Mentalistou.cz No čus to lidi. a hrajeme čarovný Minecraft. A já myslím, že už to všechno asi znáte, takže k čemu to vysvětlovat. Vidím vesnici. Kde? Jo, 2 vesnice. aha, my máme vlastně Race mapu. Taky na ní podívám. Já vidím taky 2. Tak se rozdělíme a každý půjde na jednu. Já půjdu k tý, jak je u té vody. Vem tu truhlu sebou. Co? Jo. Tak mi Ale dej. jako by se do ní půjdeme podívat, pak si někde uděláme baráče. No tak pádni, do týdu já. Vidíte jo. Pak jenom se do nich podíváme. No ale se rozdělíme. No tak A ty tam máš ještě něco většího, nějaký chrám, mi to ukazuje. to není chrám. Kamenej. Prostě já tam mám nějaký bug, buď to, anebo tam něco fakt je. Myslíš takový toto, ale to není chrám. Ne, je to velký, vypadá to jako pyramida na mapě. Aha. To jsem asi zlepil. Ne, ale mám tam ten kruh. A mám tady ten kostel, ve který jsou věci. Já tady mám kovárnu. Skoro, to ji nemám. Ten kostel tu je taky. Ten jakoby... Myslím, že jo. Jo, ale mají to tady blbý, oni se tam musí udělat. Jak se vlastně dělá to? Počkej, tak já tady beru pec. Vemu obě 2 pece. To se nebude asi 4. Máš ten... Hele, iron, cheeseplate, iron a bread. Jo, mám vzít ten glowstone. A když se ti tak chce. Tak já si ptám, že? Tak ve vesnici asi bydlet nebudem, co? Stejně to bude tady sněžný baum, takže by nám ani nic nedostlo. A co tam máš tu velkou kamennou stavbu? To jsou, jakoby, myslím, že stromy. Ne, mě to ukazovalo nějakou pyramidu. Tak já ne, tak se potřeba podívat. No to půjdu, že jo. Já teda žádný nevidím, ale to je všechno. Mělo by tam něco takového být. Já jsem podívat aspoň na ten kruh, že? Mám vzít obilí, mrkev a tak? Jo. A víš, co já mám? Ne, Skeletonní hlavu. tak to užij. Takže síru nasadí. Brambory beru taky, jo. Jo? A obilí vemu jenom to, který už vyrostlo. Teď jo, tak čemu brát můžu. Tak třeba brambory beru všechny. I ty, které nevyrostly. Tak tam jako byla ti padnou přímo brambory, že? Právě, tak já se vracím. Bo já se na tebe portnu. Já jsem vlastně teďka jako v tom. Nazar. Jsem v kamenném tom, já tě nevidím, já už tě vidím. Oh, mač display. Jo, to je tohle, máš pravdu, je to normální let. Ale je tam ten jakoby kruh. Jo, tak počkej na mě, já jdu za tebou. Počkej, já se znova portnu. No, ne, ty jsi schodil. Sorry. Nech toho. Se robu nahoru. Počkej se potně. Zase, pane bože. Se můžeš potnout. Ne, ty mě schazuješ, víš. Ej, si myslíš? Ty jsi takovej zmetek, ale neskutečný. Máme spolupracovat, ty čoruko jedna hnusná, si myslíš? Já si nic nemyslím, ale to asi. Ale Vidíte, tohle bude docela zábavná série, ale asi... ne, nebude, poněvadž on všechno krade. Nemějte ho rádi. Asi tak při 5. dílu už budeme asi volat blázna. Nebo blázina spíš, jo. Blázna budeme volat. Máš pravdu, asi. Tak asi při prvním díle už rovnou. Ty jsi říkala blázna, že budeme volat. No, teď právě. Já to myslel na sebe. Fuj, je tady pigment. Tak mu poděkuj. Nic tady není, nic. Vůbec. Bylo tam akorát tak jídlo a krumpáč, no. Ukaž, jaký krumpáč. No, teď už ho nedostanu. Přesně tak. A nemáš aspoň nějaký jídlo, které mám hlad. Samozřejmě, že mám jídlo, pojď sem. Jo, tak natěžíme nějaký dřevo. Jo, aby se to těžilo rychleji. Tak bude aspoň jednu sekundu. Právě proto. Jo, a v kovárně byl jeden ten tanium ingot, jo? Jo, ten je dobrý, ten myslím, že je pak na Towncraft. Normálně jako železo se používá. Tak on je pak na Towncraft, že jo? Právě.
A já nevím, jestli se z tohohle dřeva dá dělat to, jo dá. No zrovna jsem to chtěl zkusit, ale jo, dá. Já to vykutal takhle pěkně, jo. Musíš takhle stylově jako já. Proč to nekutáš jako já? Protože to není dobrý. Jo, je to takhle pěkný. Tomu stromu se to líbí, že levituje. Jakým by si to představoval bydlet? Cože? Jakým biomu by si představoval bydlet? Je to ukradený. Super, tak budeme bezděláci. Ale hrajem na jakou obtížnost? To nevím, na easy. Aha, tak na easy to je dobrý. Hej na. Nechci. No, nechci to, já mám dýně. A já to nechci. Tak já si to vezmu. Kde jsi to vůbec vzal? Bo v té věže. Jsi mi to ukradl. Můžu jít dál. Teď jo, já to nechci si. Počkej, jak vypadáš? Jako debil. Nasaď si to. Takový díka. Na. Chraň to, já nechci o to přijít. To chráním. Jako ocho hlavě. Ocho hlavě, jo. No teď. Počkej, já jdu, máš krafťák? Ne. Tak já ho Nebudu kraftím. vytvořit. Já ho kraftím. Pozdě. Tak, ještě se ho nevykraftil, takže méně pozdě. Kam se utek? Tady jsem. Já vidím pigmena. Takže tamhle. Vykraftím. Máš nějaký jako šutry? No samozřejmě, že ne, mám jenom ten kamenný krumpáč, teď jdu totiž natěžit. Já vůbec netěžil, já šel do té vesnice. Já už mám aspoň něco železného. Já taky bych si mohl udělat železný věci, ale nechci. Já jsem si udělal krumpáč a máš. No já bych si taky udělal krumpáč, ale nepoužívej ho. A máš ho taky Faithful? Jo, mám. Počkej, já ti ten krafťák asi tady mám nechat, že jo? Jo, nech ho tam, já si tam vrátím, udělám kamenný krumpáč další. Okay, já se jdu zatím podívat dál. A pec dělat nemusíš, těch mám dost. Okay. A mě spíš teďka... Vidím ten... Hezký biom, až projdem tohleto. Myslím, že louku vidím. Knowledge fragment, jo, kdyby něco. Cože máš? Nauli, jako ví... Jo, já vím, ale kolik? Jeden. Super. Jsi čekal, že kolika tam bude ty. A myslím, že potřebuješ 9. Na co? Na jeden ten. To je škorpion. A že hotnej? Já nevím. Já ho vidím z dálky. Asi proč to tu udělal meč. Ale vypadá jako těhotnej. Ne, není těhotnej. To je jedno. Stejně zeme. No. Taky tu. Hele, tady je tohle. A to asi víš. Jo, ale to nevím kterým krumpáčem. Železným. To vím. To je Ember, ne? Jo. A ten se taky hodí na nějaký výzkumy. Myslím, že ten právě že na nic není. Jo, na ty výzkumy možná. Počkej, já se podívám. Jo, Není. na výzkumy. Jo, na výzkumy je. Je uhlí. Docela dost uhlí. Ber. Tamhle je další Ember, jo? Tak vykopej tu uhlí, já jdu vykopat ten Ember. Tak taky, že ho jdu kopat. Je velice důležité. Ale... Nám bude hodit. No právě. A tak. Já tady mám další uhlí, tak já jdu kopat, tak jo. Já tady mám docela dost toho uhlí. Já taky právě. Takže hodně. Já musím kopat železným, že? Tak, kolik máme uhlí? 9. Ty kopeš tam to, se vsadím. Já kopuji jiný, já jsem tady, já jsem našel takovou jeskyni. Tady je totiž taky, víš, já o něm vím, ale nechtěl jsem o těch, že ono je víš, než tamto. Já jsem tady našel takovou jeskyňku a našel jsem tady ještě 17 uhlí. Jo? Já těžím teď další uhlí. Já myslím, že uhlí máme dost. No, tak jako máme 2 pece, tak. Jo, a mám ten Nitor. To je na co? To je takový to světýlko. Jo, tohle. Hele. A 19 uhlí. Jo, hej, to je dobrý. Padá zpátky? Jo, padá. Jo, tak to je fajné, si dáme do bytu. Že jo? Tak můžeme si postavit něco většího, třeba palác nějaký. Já si se chtěl bydlet sám a ten. Tak uděláme si nějaký velký palác. Ne, Jo. ne, až pak. Okay. Ze začátku si uděláme nějaký byteček malý. Ale až najdeme ovce, do té doby ne asi. Já tady našel tenhle ten totem. Hej, tamhle jsou 2 a jeden je těhotný. Oba jsou těhotný, ne. Počkej, ani jeden.
No já tak stejně, já bych teď toho malého škorpiona stejně teď sebou nechtěl tát. Tenhle ten je těhotný jenom. A tamhle je další. Já tohle zabiju. Jestli chceš, tak si toho škorpiona vem, je mi to fuk. Já ho taky moc nechci. A on pak vyroste, že jo? No on pak vyroste a pak na ně můžeš jezdit. Jak se bude jmenovat? Péťa. Jau, Jmenuje Au. se Péťa. au. Chytinu mám pořád málo. Jdeme skel. No, já si říkal, kde ty a on už tady na mě vytasí. Ale ten škorpion je dobrý. Ty ho sebou táhneš? Jo. Jo, já si jenom tam. Já to nenechám chudáčka na pospa. I víš, že jsem ho praštil, proto má málo health. To nemá, on má plné. No fajn, tak tam byl ještě jeden. Tam jsou zombíci a já bych si fakt někdo už udělal byl. No to já taky, ale nemám postele. Pozor na toho creepera. Já vím, já o něm vím. Dá se bojovat i s tím škorpionem? Nevím, myslím, že ne. Nebo jako dále mláčíš toho škorpiona. Aha, tak ne. Tak to je jedno, já jsem se ho zabil. Brácho. Škorpiona budeme mít někdy jinde. Byl kodlak tam je. A kurňa, zabíš ho? Ne, já zabiju škorpiony, já chci to brnění. A kde je ten vlkodle? Nevím, tam někde. Dál. A Možná, to je ne, počkej, to je vlk, pohodě. Nevím, ale tady je další škorpion. Aha. Enderman Jau. tady je akorát tak. Potřebuju pomoct. Jo! Au. Jde po mně strašně moc mobů, ale úplně mega příšerně moc. Jau! Teď si plaštil do mě. Vlk další. Přestaň do mě mlátit. To nebyl. Mám fakt strašně málo života, ale Já taky. A víš co mám? ne. Já nechápu, jak z jednoho škorpiona může padnout dvakrát tohle, na. To nechci, si vem, tady třetí. Ale jak může z toho padnout dvakrát? No to taky nechápu, ale padá. No já bych teďka fakt potřebuji se někde uvidlet rychle. Vem ten bambus, dojdi pro ten bambus. Já. Tamhle, běž. Já vím kde, akorát, že jako proč já. No, protože jsem to asi řekl. Takže jsou dva endermani, jo. No, právě proto. Se jim nedívám do očí. Myslím, že ta lepka, nevím, ale no. A ta lepka neřadí mě spíš. Můžeme přečkat noc, je tady další vesnice. Fakt? Jo, A jo. Není to samo. pochybu. Já jsem teleportu. Tam ještě nejsem, já skáču tady po Já stromech. vím, a teda, že já jsem docela daleko. Vzal jsi ten bambus. Jo. To je to samo. No, tak to je jedno, stejně to potřebuje schovat. No, není to samo. Já nevím, je tam kovárna. Není to ta sama, protože ta s tou kovárnou byla u ledu. Jo. Jako, já teda myslím, že to je kovárna, ale svítí tam, takže to nejspíš byla láva, že? Stej zmrt. Cože? Zůstaň zmrdem. Ne, je to jiná. Jo? Jo, ale nemají kovárnu, myslím, že. Něco tam svítilo. Nemají, to svítil byt. Aha. Tak nic. Hele, ale tu vlnu z těch lamp vemu. To ono, se bude hodit. Skala, to je blbej. Kolik máš? Já nemám zatím žádnou. Já mám jednu. Já šel pro tu, kterou si teď čor. To je jedno. Stejně se někde musíme ubytovat v nějakém bytečku. Kde přečkáme z první, no? Já nevím, já tady čoruju věci. No nedal jsi to na hardcore, že ne? Ne, nedal. Je to survival. Tak to je dobře, jakož to by skončila série okamžitě. Ano. Jakož my už jsme to jako zkoušeli hardcore, že? Dopadlo to úplně superově. Že jo, ty jsi prohrál. No a... Ne, nebo chvilku. To není pravda, mě nic nezabilo. Já vím, akorát, že... Jo, zabilo. A co mě zabilo? Přece pak ten taky. Jako našli ty lední medvědi. Ne, oni mě nezabili, já to fakt přežil, ale. Ale pak ti jakoby zabila ta světluška. Ne, nezabila, já to přežil. Ty, jak jsi doskákal tam. Kam? Do tohohle bytu. Já jsem v bytě nejsem. Jsem za tím bytem, tam je uhlí. Aha, tak já jsem v tom bytě. Když si uděláme... Aha, tak neuděláme. Hele, farma, jsem se prokopal ke skryté farmě. Já vím. Jsem jí to viděl.
parkujeme. Ale ochotně nemusíš, když mám 2 srdíčka. Dá se tady nastavit světlo? Ne. Hele, tady je ještě jeden byt. Fakt? No. Kde? Ještě je schovaný. Že jo. Počkej, já se tam zkusím se. Aha. A tak se aspoň pamatuju, kde to, že? No, tak máme když tak waypointy. Jo, no. Tady minimapka má výhody. Samozřejmě. Hele, je tady ten kostel. Jo? Jo, je. A jo? To je to sama. Jo, protože je vylutovaný. Že to říkám, že to je to sama. A tohle jsem nevylutoval celý. Tam je poušť, já jdu na poušť. Já vím, že tam je poušť. Tak já jdu na poušť, tam jsou sloni. Tam jsou sloně a hadi. No právě, a já si chci nějaký ty hadě vajíčka. Jo, to je taky fakt, děláme si hadí tu. Farmu. No jasně. Ježišmarja. A v příštím díle by mohl někdo tady přibít, že jo, možná. Já myslel, že někdo umřít. Pomoc, ne. Aha. Ty krása, způsobek. Takový, nebo já už utíkám. Já se na tebe musím partnout. No, počkej, teď ne, teď Já budu nevím, já do to stejně musím dojíst. zombie villager, no bezvá. V jaký chvíli myslíš, že mi prdne meč? Žádný. Tamhle je velk divný. Cípní krysa. Jau! Zapě. Jeden dole, Ne, vážně. druhý dole. Kde to je? Tak jsme na poušti. Ne, ty kecáš. Nekecám. No to já vím taky, to bylo ironie. To je jasný. Škorpioni. Jo, bere, je to brnění je fakt jako docela silný. To já si to chápu, že to brnění je úplně skvělý. Já tak znám, pak si můžu udělat i ten meč, ale Ten meč potřebuješ 2 diamantový meče, že jo? jo, jeden. Už si ho jednou udělal. No, já jsem otrávený. Já už nejsem, mám teda nějak málo. Ale mám... Aha, já ten chytem tam musel nechat. Už nemám místo. Tak počkej, já se na tebe portnu. Já jsem tady, jak se Hej, trojblok, já si říkal, co to je. A dělej, portuj. Kde, co? Tady je, už tady není, už ho sebral. Já tohle nechci, fuj. Mají tamhle lítající ten kůň. Já vím, ale z něj nic nezískáš, kromě toho srdce, ze kterého si pak můžeš dělat toho lítajícího koně taky, že jo? No teď asi co chci udělat. Hej, tam je ten totem. Já zkouším zabít toho lítajícího koně. Já ti tady zabijím ty šmejdy, který na tebe jdou. Nebo já je. No, tak. Je mrtvej. Fakt? Jo, zabil jsem ho. Padlo? Padlo z něj jenom něco, nevím, co z něj Hej, padlo. ale pomoc, jako za mnou jde zástup, jo. Já musím něco vyhodit. Jo, semínka vyhodím a plod vyhodím. Ale za mnou fakt jde zástup. Tomu věřím. Jo, kůže z něj padla. Jaká? No, normální kůže. Škorpion je blbý. Taky to viděl? Tamhle zástup. I tamhle trojblok. No, když jsem to říkal, já ho viděl. Já to, že byl někdy tady. Nepůjdem na něj? Ne. Jako pak bychom zase hledali místo, kde jsme umřeli. Ale mám ty... jak se to jmenuje... Co? Maso... Skrys. Hej, vytěž to. Co? Tento ten. To můžeš vytěžit i ty. Já mám vlastně tentánium, že? A on tady je kameny, my dřevěným to jde. A trvá to dlouho. Zkus to kameny, ať nekutaš tenhle. Trvá dlouho. Já vím, a zkoušel jsem všechny a jde to. A trvá to dlouho, ale. Daš tam na něj v té na něj. Ono pod ním stejně nic není. Tak to je jasný. To já už myslel, že normálně večer. Ono ještě není večer, že jo, v reálném světě. Ne, teď je to 13. 13. 40. To já mám půl srdíčka, takže... Já zabijím škorpiony Já neustále. vidím hada, Tak si ten pohled užij. ale fakt, pojď na něj. Tak
na něj jdi ty, já jdu někam jinam, že? Chápeš to, že já mám tak málo života. Když ono je tady asi 8. Tak počkej, pane bože. Tady. Hele, Jeden. olej. No jasný, no ale on je otrávil. Padlo? Ne, To... jo. Já ho nemám. Jo, Já se to nevyjde, nemám to. Já už jo. No, teď jsem sebral nějaký blbý kosti. Co mi ty dal, já to Jo, vyhodím. ten volej si jako nesebral, už ho mám. Hele, já vlastně ještě víc hadů, ale já nemám vlastně. Tyjo, ale já tady procházel, žádný hadi tady nebyly a najednou tady jsou. Já vím, jestli tak to. Tam Hele. kytky jsou dobrý. Tenhle ohnivej se mi líbí. Auajs. Auajs. Jo, to já jsem otravil. Já vím. A tady je tohle. Z toho padá Blaze Powder. To je dobrý, že jo? Či je tohle to vajíčko? Dark Snake Egg. To si beru. Že jsi tam nechal jedno vajíčko. Nenechal jsem tam 2 a je vyměnil za tohle. Teď... Já jsem je vzal. No fajn. Chci od toho ohnivýho. Jo, teď padly. Super. A budeme mít takovou menší zoologickou. Proč mám, já mám otrávenou bramboru? Co nemáš? No to ne, no. Ale teď je hlavní to, že já tam nechal ty vajíčka. Já už jsem je sebral, to jsem ti neřekl. Ale ještě jiný jsem tam nechal, od toho červeného hada. On nebyl ohnivý, ale oranžový, víš? Spoutet? Ne, orange. A jsou někde jinde. A já je nechci, že? To je jedno. No ale teď kam jako půjdem, že do nějakého bálu, mě zajímá. Hej, tady je zase to... Ne, to je novej! Medvídek! Musí zemřít. No to jako musí, ale víš, co jsem já našel? Ne. Novej obelisk. Hele. Jestli to teda je novej. Právě. Kamaráde, já myslím, že to není novej. Já myslím, že je. Já myslím, že ne. Ne, počkej, není. Není, že? Já ještě nevím. Se pořád motáme dokola, ale Pak půjdeme jinam, že? Já se jenom podívám se. příště si tam dáme waypoint. Hej, to je ten stejný. Čela tady je. Padá z ní něco? Má. Ani snad dokonce expo. To je ten stejný, ti říkám. Jo. Ne, není. Myslím, že to... Jo, jo. Hej, dobrá lopata. Fakt? Jo, taková ta shovel of the earth mover. No, teď jak to všechno poberem. No právě. Knowledge fragment si beru. Sakra, tady je tolik enchantovan infinity, to ber. To je tady, že jo. Tak beru, vyměním místo styku. Si beru. A Tak vzal si ber. ten projectile protection. No vem všechno, že? Jo, to si můžu vzít taky a teď ty... Sedlo, každý poberem jedno. Já nemůžu, já mám plný invent. Tak mě to vyhodí, jo. Leda, že bych to vyměnil za gunpowder. No, tak vidíš. Hele, čum. Co? Ruska. To byl malý divočák. To vytěží 2 bloky najednou a pak to ještě přitáhne, myslím. Ty krásu. Čum. Divočák Jasně. mě malem zabil, jo. Takhle, jo. Ok. A jo. No víc! No to je dobrý, jak jdem dál. Ale má strašně rychle se poškozuje. Tam jdem. A jdu tady. Kam? Tam. No, tam je ty louky, jak jsem tam chtěl jít. Našel nějaký divný strom, já za ním jdu. Kde? Počkej. Takový divný, vypadá tak jako divně. Hej, to je ten? Ne, to je furt normální. Ne, tak já k němu jdu a ti řeknu, jak vypadá, co dělá. To máš nějaký velký na tu mapu. Tak je to normální strom, ale vypadá divně. Další totem. Je tamhle kůň? No tak choď, měl jsem jabko. Já nemám. Sakra, to je škoda, kdybych to jabko nesežral. Jsem na ně mohl jet, Hej, víš. tamhle je to louka, jde na louku, ne? No, já tam jdu, že?
Tady. Hej, Ale volný to strom. strom. A čekejte. Čekejte. Jo, tak čekáme, já čekám tež. Než se zase vrátí. Tak, ježišmarja, kanion. Škoda, že ho nemůžete vidět, já vím, že to je takhle blbý. Když jenom mluvím a nic nevidíte, no ale je tady velký kanion, ale necháme ho být. A právě jsme u zasněžený hor, blízko, nevím. Někde bychom se měli ubytovat, ale nemůže najít žádného ovce. Doufáme, že něco najdeme, ne natočíme. A já našel vesnici, to bude mít ork velikánskou radost. Teda ale nesmí tam o tom nic říct, protože já ji nejdřív vyčoru. Moc vám už zpět. A nevíš, jak dlouho natáčíme? No nevím, ale nějakou chvilku to bude. Tak ještě chvilku dáme a pak to ukončíme. Jo. Mě to teďka začalo totiž bavit. Co tebe? Super, super. Hej, sněžnej biom. Jo, bezva. Kde jsi vůbec? To je tajný. Už moc ne. Vesnice? No, proč já si myslím, že tam jdu. A je tam kovárna. A ten kostel. Jedu do kostela. Ne, nejdeš, já ji našel, takže tam jdu já. A jdu do té kovárny taky, že jo? Já to celý našel. Že fakt máš, že jsi to celý našel. No. Jo, hej, je tam nějaký to Alentu nebo tak něco. Počkej, To pak ty. mi to ukážeš. Je tam toho hodně. Je tam ten fragment? Ne, vypadni. To se celý počohříš ty všechno. Dobře, diamond. Nám vzít to železo. Počkej, jsou tam ty fragmenty? Jo, vzal jsem ho. A kolik je tam fragmentů? Byl tam jeden. A kolik jich máš teďka? 4. To si děláš srandu. Ne, Jeden nám chybí. vidíš. Tady nemají crafting, nemají tady někde tu knihovnu. Nevím, asi nebudou. No, tak aspoň někde polož ten crafting. Vzal si to Alent bleble. Počkej, ukaž mi to, ale tu dá. Nejde vyslovit. Nitor, ale tady Alentun. Tak mi to ukáž to, aspoň. Tak sem pojď. Já nevím, kde seš. Já jsem v tom kostele. Aha. Nitor a Alentu. Jo. To Alentum neskoušej pokládat. Proč? Jinak je po vesnici. Proč? Protože Nitor je vlastně takhle. Alentum svítí No. a Nitor bouchá. Teda obráceně. Nitor svítí, Alentum bouchá. Takže to vem sebou, ale nepokládat. No fajn, no, tak vem tu čestku zase. Klidně já ji mám jednu a žiju to. Dobře, jdeme dál. A já fakt jako potřebuji teďka hodně to jídlo. Já se potřebuji hodně někam položit věci. No tak polož crafting. Někde si musím udělat byt už. Já bych ho tady někde už blízko udělal. Já taky, ale nemáme postel. A posledně teďka kašlu, no stačí být s normálníma čestkama. Si jo, no. A s craftingem. Já mám crafting. Jo, počkej, jak se dělá to? Hej, jak to, že Co? nemám zaplý tady to tumane items kolem toho? Tak čí to? Ať No by... já vlastně mám tu takhle. Než to dělat. Si dělá ten Red Burger. To potřebuješ docela dost věcí. Red... Aha, tak jak se to píše? Red burger a potřebuješ na to 2 chleby a myslím, že semínka. No, tak to je lehký, že jo? A já bych ty 2 bread ale nedal, že na to. Protože mi to přijde jako docela plejtvání. A teď to tak... No, tak teď fakt už někde uděláme byt, jo. No teď tady někde vybírám hodný místo. Tak zatím se zakopem, protože už je zase noc. Pravda. Máš tu lopatu. Ale tu nechci používat, ono se docela rychle ničí. Tak řekni mi, až to vykopeš. A pak to ukončíme asi.
Už můžeš. Můžu nepartnout, tak ok. Teda spolu, a ti pomůžu. Tady budeme bydlet asi. Tak můžeme bydlet pod zemí, že jo? Že jo. Mně to nejeví jako špatný nápad. Dej sem toto svítící. Tak to nějak asi. Počkej. No pak to ještě dáme někam jinam. Jo, tak potřebuji vyšší strop, že jo? Já nebo mám torče. Zatím to necháme takhle, mě se to vyslíbí. Ještě udělám sem takhle do kouta. To bude moje ložnice, udělej si někde, kde chceš. Já budu mít tady ložnici. Tak já si někde udělám takhle tady. A pak si nějak postavíme ten palác. A mě už se ten díl nechce moc natahovat, takže asi to už nějak ukončím, jenom se tady dojde. Jenom jako se ještě ubytujeme, no a pak jako... Končíme. Počkej, ne. Se mi nelíbí. Jo, koukej, on to dokáže i levitovat. Já můžu to dokáže levitovat. Tak já si dám taky jednu do ložnice. Žádný blok ho nedrží. Já vím, ale já si to chci udělat takový pěkný. Nebo bychom ten byt mohli postavit v off-screenu. Tak ho postavíme v screenu. Takže... Takže zatím čuste lidi. Čuste.